Ahoj, krásný den všem. Dneska bych vám chtěl představit 5 věcí, které mě naučil život v komunitě. Od minulého června jsem se přesunul do jedné z komunit na jihu Čech, která se jmenuje Spoluzemě Vrábsko. A jak už z názvu vyplývá, tak se nachází právě ve Vrábsku, což je taková maličká vesnička. A ta komunita vlastně aspiruje na to, aby to byla nějaká budoucí ekovesnice. A ten život, nebo tady ta změna, ten přesun můj do této ekovesničky nebo komunity spolu přines spoustu změn. A tohle je 5 hlavních změn, které mě nějak ovlivnily pro mě osobně, nebo které já jsem si odnesl za těch půl roku, co jsem tam strávil. První změna, která je pro mě tou nejjasnější, tak je vlastně naučit se lépe komunikovat. Dříve, když jsem žil sám, nebo třeba s jedním člověkem, tak buď jsem komunikovat nemusel vůbec, nebo jsem se tomu mohl vyhýbat, té komunikaci. Když se mi něco nelíbilo v tom prostoru společným, tak jsem to mohl nechat být, mohl jsem to prostě přecházet, ignorovat, anebo mi to třeba nevadilo, nebo mi to nevadilo na takové úrovni, že jsem se o tom musel bavit. Po přesunu do komunity se vlastně všechny tady ty maličkosti násobí a nejenom jakož nějak lineárně, ale spíš exponenciálně. Takže čím více lidí máme v prostoru, s čím více lidma sdílíme ten prostor, tím více tady těch věcí tam vzniká. A pokud vlastně ty věci, co tam vznikají, v té naší každodenní interakci nějak nekomunikujeme, nevíme, jak komunikovat, necháme je být, přecházíme, tak postupem času tam uvnitř nás nějaká ta emoce, kterou potlačujeme, tak se taky zesiluje. A pak třeba to může vyrůst nebo vzrůst až do nějaké silné emoce hněvu nebo jiné emoce, kterou třeba nechceme. A nemusí nám v tom být dobře, můžeme být smutný. A vlastně kvůli tomu jsem se naučil, že je důležité komunikovat otevřeně, upřímně, se všemi, a bez toho, aniž bychom měli nějaký pocit strachu, že to, co řekneme, tak třeba někoho zraní, nebo se mu to nebude líbit, tak si to radši nechám pro sebe. Pokud by se tomu druhému to nelíbilo, tak nám to řekne. A vlastně už jenom to, že mu to řekneme, on nám něco řekne, tak už vytváříme nějakou tu komunikaci a už se dostáváme hlouběji, už aspoň o tom problému mluvíme, nebo o tom, co tam vzniká a třeba není sama v souladu, tak o tom nějak můžeme mluvit a nějak se přesto posunout nebo to rozpustit, než aby jsme to přecházeli a nějak to tam někde na pozadí se to nějak akumulovalo. No a tohle je skvělý prostředek k tomu se naučit vlastně mluvit. Pokud neumím mluvit, pokud neumím s lidma sdílet, co se mi nelíbí, nebo co se mi naopak líbí, tak oni mi to dají vědět. A tady mi to dávali vědět, že když jim řeknu, něco jim řeknu, tak mi řeknou, hele, já ti nerozumím. Nebo chybí mi tam tohle. Chybí mi tam tamto, prosím, mohl bys to říct víc konkrétně, nebo vlastně nejde o to, nemusím být v tom stavu, že se stydím, co řeknu, nebo že zraním toho druhého, protože vím, že to bude přijato, ať už je to cokoliv. A to byla pro mě skvělá lekce na to, jak se naučit víc otevřeně komunikovat, abychom vlastně ty vztahy společenské v té komunitě mohly prohlubovat a aby to nebyla nějaká taková pseudokomunita, kde se všichni máme rádi, ale vlastně něco tam na pozadí je. Samozřejmě něco takového nevznikne úplně samo a je potřeba proto vyhradit častokrát čas nebo i prostor, připravit nějaký prostor, vynahradit si ten čas, protože ne každý den vlastně je tady ten prostor na to něco někomu říct. Ale když si třeba
každou středu večer nebo jednou za čas, jednou za měsíc se sejdeme, všichni ve skupině nebo třeba ve dvou lidech, ve třech lidech. A máme tady ten prostor na to sdílení, kde řekneme vlastně, co se nám líbí, nelíbí, nebo kde jsme, čím zrovna procházíme, tak můžeme ty ostatní pochopit a vlastně i to, co se tam mezi náma vytváří v tom prostoru nebo celkově. A tak se můžeme i posunout. Posunout se uvnitř nás nebo posunout vlastně i ten celek. Druhou věc, kterou jsem se naučil, je pokud chceme přinést nějakou změnu nejenom do světa, ale do té komunity nebo do toho prostředí, kde žijeme, tak je dobré začít sami u sebe, nebo abychom my sami byli tou změnou, kterou chceme vidět. A konkrétně, třeba já mám rád sport, mám rád jogu, meditaci, tak to jsou věci, které rád uvidím všude, kde jsem. Kamkoliv, kam se dostanu, tak budu rád s lidma sdílet, pravidelně posilovat nebo cvičit, dělat jogu, pravidelně meditovat nebo zpívat. A pokud tam vlastně nevidím, že tam tady ta situace není, že si tam, už to tam není vytvořené, tady to prostředí, tak je mi to trošku líto, a nebo se třeba můžu vyvolávat ve mně pocity, že nezapadám do toho místa, že tam není něco, co já potřebuju, jak chci žít. A můžu za to vinit ostatní, a že tam vlastně nepřipravili pro mě ty podmínky, které já sám očekávám. No a tady za těch posledních půl roku jsem se naučil, že to vlastně můžu nechat být, že nemá cenu vinit někoho dalšího, nebo si jenom říkat, proč to tam není, proč to ty ostatní nevytvářejí, pokud já sám nejsem ten, co to vytváří. Takže pokud chci víc sportu, tak můžu začít pravidelně sportovat. Pokud chci, aby se ke mně někdo přidal, tak se zeptám, jestli se ke mně chce někdo přidat. A kdyby jo, tak se ke mně přidají, kdyby ne, tak ne. A takhle už jsme vlastně začali třeba s pravidelnými jogama. Měli jsme i pravidelné běhání, teď pravidelnou akrojogu. Samozřejmě ne všechno můžeme dělat sami, ale prostě když je něco, kde potřebujeme víc lidí a zrovna to ty ostatní necítějí, tak co s tím zmůžeme? Prostě to je realita a nezbývá nám, než to jenom zkusit někdy znova a třeba někdy znova už na to bude naladěno víc lidí nebo bude mít na to prostor víc lidí a pak se to třeba povede a bude to skvělý. Třetí věc, kterou jsem se já osobně naučil, je, že i když jste introverti, tak se nemáte čeho bát ani někde ve společenství více lidí, v komunitě. Já se vždycky ohromně bál vlastně toho žít nebo sdílet prostor s dalšími lidmi, protože mám rád svůj osobní prostor. Jsem rád sám, potřebuju být sám. Vlastně bere mi energii, když jsem pořád s někým nebo určité druhy aktivit mi beru energii. A tak jsem se bál dostat vlastně do tohohle prostředí, kde je kolem mě víc lidí, kde jsem vystavovaný těm výzvám, protože jsem si říkal, že to vlastně nezvládnu, že to není něco, jak bych chtěl žít. No a teď mi vlastně zkušenost ukázala, že i introvertnější povahy dokážou žít v komunitě a třeba že se sejde víc introvertů tak v takovéhle komunitě, že nás to může ohromně obohatit. Mě osobně to obohatilo v tom, že tím, jak jsem byl celý život sám, tak jsou tady určité aspekty, které v tom životě chybí. Třeba nějaké mluvení nebo sdílení s někým dalším, poslouchání někoho dalšího. Jenom ta přítomnost toho někoho dalšího. To, že s někým můžeme být ve stejném prostoru, nemusíme vůbec mluvit, můžeme se na sebe jenom dívat. Můžeme se poslouchat, můžeme se na sebe smát. Nebo se můžeme obejmout, nemusíme objímat
sami sebe nebo ty stromy, ale můžeme obejmout i toho člověka. Můžeme se hladit, můžeme se navzájem pochválit, můžeme do toho vztahu přinést něco, co nám osobně chybí. Mně třeba chybí pochvala od někoho. Rád slyším, když mě někdo pochválí. A je super, když vlastně tady se mi to může splnit. Když kolem mě jsou lidi, kteří tady to vnímají a dokážou mě obejmout, dokážou mě pochválit, dokážou mi říct, co se jim na mě líbí nebo nelíbí. A vlastně jsem zjistil, že v tomhle prostředí té komunity, že jako introvert, co se bojí lidí, tak je to pro mě moc prospěšný a že se učím ty aspekty, kterých jsem se dříve bál a které jsou pro mě vlastně důležité, které jsem pořád odstrkoval na vedlejší kolej nebo někam jinam, ale vždycky tam uvnitř mě byly. Bylo potřeba na nich pracovat, ale já jsem se k ním dostal až teď právě v té komunitě. Čtvrtou věc, kterou jsem se naučil, tak to je ta, nastavit si své hranice. Hned, co jsem se do komunity dostal, tak jsem se ocitnul v situaci, že jsem se chtěl zavděčit všem ostatním. No ale hodně rychle mi došlo, že takhle to nefunguje. Že hodně rychle, když jsme tady v tom módu, že si chceme zavděčit jenom ostatním, nebo skupině, nebo té komunitě, ekovesnici, takže zanedbáváme sami sebe a po chvilce vyhoříme, protože už to nezvládáme, není tam něco, co by nás naplňovalo, a i když tam je to, co nás naplňuje, tak to není vyvážené. Dáváme svoji energii všechnu, dáváme mimo, některá se vrací, ale není to v rovnováze. Takže postupem času vlastně už je to na nás hodně a sesypeme se. Takže teď už vím, že je dobrý si nějak nastavit zdravé hranice, abychom i takhle v tom prostředí více lidí, té komunity, abychom tam pořád cítili to své ego, tu svoji osobnost, abychom viděli, co já chci, co já potřebuju, a to bylo vždycky to hlavní. A abychom se nestotožňovali tolik s tím celkem, protože ten celek nás dokáže pohltit, nebo mě na začátku pohltil, a vlastně jsem ztrácel tu identitu sám se sebou, že jsem nevěděl, co já sám chci nebo potřebuju, anebo jsem tomu nedával ten prostor. Prostor jsem dával tomu celku, dalším lidem, ale už jsem zapomínal na sebe. Takže určitě nastavit si hranice tak, abych se v tom měl já sám dobře, a potom, když se v tom budu mít já sám dobře, tak tam bude prostor i pro ty další. Pro ty další nebo pro to celé společenství. A je mi úplně jasné, že vlastně, kdybychom byli v komunitě lidí, která není zdravá, nepečuje o sama sebe, tak to nefunguje. Že na první priorita pro nás vždycky musíme být my sami, abychom potom mohli vytvářet i to lepší prostředí v té větší skupině lidí. Třeba v tom partnerském vztahu, v nějakém tom spoluzdílení, nebo v nějaké větší komunitě, nebo dokonce v nějaké ekovesnici. A poslední věc, pátá věc, tak je ta, jak by to mohlo vypadat v nějaké alternativní rodině. Těch posledních 6 měsíců v komunitě mi dost často připomínalo, nebo ne připomínalo, ale připadalo, že žiju, že to je moje druhá rodina. Ne biologická rodina, ale že žiju s rodinou, že ty lidi, s kterými sdílím ten prostor, lidi, kteří jsou mý sousedi, nebo lidi, kteří bydlí kousek ode mě, že jsme si společně tak blízko, že to je něco jako moje rodina. Že za nima můžu přijít s čímkoliv, co mám na srdci. Vlastně i s více, než mám na srdci. Protože vím, že jsou tady pro mě
ať už mám na srdci cokoliv. A to mi dodává vlastně tady ten pocit toho napojení, toho rodinného napojení. A vidím vlastně, jak ty vztahy fungují v té skupině. Jak ty vztahy fungují, i když nejsme nějak svázaný krví. Jak se dokážeme starat o další lidi, třeba i tu rodinu, o tu biologickou rodinu, která přijde na návštěvu, nebo o nějaké kamarády, co přijdou na návštěvu, nebo o ty děti, co jsou v komunitě, že se o ně nemusíme starat sami, jako maminka nebo táta, ale že se o ně dokáže postarat i třeba někdo další, nějaký kamarád v té komunitě, který má taky rád děti. Že to vypadá, že to je úplně přirozené a zdravé vlastně žít v takovéhle skupině, v takovéhle tlupě větší společnosti, než jak žijeme dneska mnohdy jako sami doma, nebo v tom té malé rodině, nebo v partnerském vztahu, kde si vlastně nedokážeme takhle vzájemně pomáhat s těma každodenníma aktivitama, nebo s tou výchovou dětí, třeba s přípravou jídla, nebo s úklidem. A mě ten život v komunitě ukázal, jak by to asi tak mohlo vypadat, když bych já měl rodinu na takovémhle místě a že se mi to vlastně líbí, že už tam vlastně vidím, jak tam ty děti nebo to dítě vyrůstá, jak se o něj další starají a jaký to má na něj vliv, jaký to má vliv na mě. Vlastně ty vztahy, takovéhle ty rodinné vztahy, ale té opravdové rodiny, kde to pouto mezi námi je ohromně silné, i když není to krevní, ale je to pouto, které jsme si vybudovali vlastně tou otevřenou komunikací, tou důvěrou, tím, že si uděláme čas pro ty ostatní, že nesoudíme, že jsme otevřený tomu, co nám chtějí říct, že nás zajímají, že se sami zajímáme o to, co dělají, že se o ně staráme, že pro ně něco děláme a stejně tak oni něco dělají pro nás. A občas tam vlastně vzniká i ta magie, kdy všechno funguje i bez té komunikace, kde jenom když už projdeme, jdeme hloubš a hloubš a dostaneme se do bodu, když už jen tak jako jsme a vlastně všechno nějak funguje, aniž bychom se dívali na hodinky, aniž bychom něco někomu napsali, nebo abychom něco sdíleli. Prostě všechno funguje už na jiné úrovni a je to krásné. Tohle bylo mých 5 věcí, které mě naučil život v komunitě. Samozřejmě každý z nás je jiný, takže každý z nás se může naučit něco jiného. A i já sám vím, že je tady daleko víc věcí, které jsem se mohl za těch posledních půl roku naučit. Ale třeba u mě osobně už ty věci tam byly, už jsem se nemusel učit. Takže tohle je zrovna moje 5, která mě hodně ovlivnila a kde jsem se vlastně za těch posledních několik měsíců hodně posunul. Kde jsem vlastně před půl rokem ještě neměl tolik zkušeností tady s těma věcma a teď už s těma mám půlroční zkušenosti. A za to jsem moc vděčný své komunitě ve Vrábsku. Děkuju.